Dobrý den, jmenuji se Ondřej Prokop a dnes se společně podíváme na důvody, proč nejvíce mladých lidí v historii chce hned po studiu opustit naši zemi. Peníze na pomoc po povodních Stanjura slibuje až na konec příštího roku. Možná až v roce 2026 říká, dělá si z lidí legraci? V Praze měli Piráti černý týden. Nejdříve praskly rekordní odměny pro asistentku na magistrátu a její luxusní byt na Václaváku za 10 000. Hřibovi začaly chodit peníze 50 000 měsíčně, na které neměl nárok a řekl, že si toho nevšiml. A na Praze 10 praskla kauza na Piráta Kočího, který se měl vydávat za místostarostu z TOP 09. Více si řekneme ve videu. Čau Praho a všichni ostatní příznivci, vítám vás už u 113. dílu mého politického pořadu. Děkuji vám za přízeň a pokud se vám moje videa líbí, tak vás poprosím zase na začátek, jestli byste se stali fanoušky mého kanálu na YouTube a dali takový ten zvoneček, aby vám neuteklo žádné video a uděláte mi velkou radost, pokud se stanete fanoušky i na mých sociálních sítích. Na Facebooku je vás už 51 000, za to moc děkuju a samozřejmě jsem i na Xku, tam je vás přes 10 000, na Instagramu a na TikToku, tak se podívejte, pokud máte to sítě rádi, jsem tam všude. Dneska začnu velmi smutnou zprávou. Bohužel musím, ta mě zaujala teďka o víkendu, já jsem o tom tweetoval a psali jsme si o tom spoustu diskuzí, musím tím začít. Mladí opouštějí Česko, 1/5 dětí chce v dospělosti žít v zahraničí. A přátelé, netýká se to jenom dětí, nějakých malých děcek, které by měly nějaké svoje bláznivé sny, ale týká se to i dospívajících. Alarmujícím faktem je, že s vyšším věkem klesá chuť mladých v tuzemsku zůstávat. Ve věkové kategorii 14 až 17 let to plánuje jen 51% dospívajících. Chuť opustit rodnou zemi se přitom v posledních letech výrazně zvýšila. Takže abych to shrnul, 14 až 17 let, to už jsou dospívající děcka, která mají nějakou představu o budoucnosti svého života, tak jenom 51% z nich plánuje zůstat v České republice. To je naprosto děsivé číslo a výsledek Fialovy vlády. Spojené státy, Velká Británie nebo Německo lákají mladistvé nejvíce. Zůstat v Česku plánuje jen polovina dotázaných, ostatní buď nevědí, nebo už počítají s tím, že budou žít v cizině. Tady jsem ještě vytáhl z novinek CZ graf, abyste viděli, jak se to výrazně změnilo mezi roky 2001 až 2024, jak se to výrazně zhoršilo. Prostě tato země není pro mladé. No, on si to asi uvědomuje, částečně Petr Fiala, i když takovým tím svým zvláštním, bláznivým způsobem, takže na Expressu teďka tento týden psali Fiala perlí, dál, jezdil jsem na skateu, montoval jsem si ho sám, podle kolegů začíná být mimo. I podle vlastních kolegů, přátelé. Fiala asi, aby zaujmul ty mladé, tak říká, že jezdil na skateu, který si montoval sám. No, já nevím, jestli si umíte představit pana profesora Fialu na skateboardu, jak se ho montuje šroubovákem. Já teda úplně ne, abych to chtěl celkem vidět. No, není sám v ODS, kdo začíná mít nějaké asi možná i trošku duševní problémy. Pro Echo 24 dal rozhovor pan Marek Benda, to je ten známý poslanec, který nikdy v životě nepracoval a celý život se živí jenom politikou. Motoristé ODS neporazí ani náhodou, tvrdí Benda, věří ve vítězství Spolu v čele s Fialou. Tak, to je, přátelé, už diagnóza, to není normální, protože potom, co předvádí premiér Petr Fiala, tak Marek Benda opravdu se zařadil po bok jemu. Je to v reakci na sjezd motoristů, který byl o víkendu tady v Praze. Řekl bych, že byl velmi zajímavý, byli tam pozvaní i někteří lidi od nás, jako Patrik Nacher, Karel Havlíček, kteří tam vystupovali, tak Marek Benda je přesvědčen, že nemají šanci a že ODS v čele s Fialou tvrdě zvítězí. Tak já doufám, že teda ne, protože to by byla tragédie. No a proč ti mladí chtějí od nás odejít? Proč tady nechtějí zůstat? No je to jednoduché. Televize Nova o tom informovala minulý týden. Eurostat, Česko je ostrůvkem drahoty, máme nejdražší energie v celé Evropě.
Češi platí za elektřinu o 10,5% víc než loni, tvrdí Český statistický úřad, píšou Seznam Zprávy. Takže žádné zlevňování, jak bylo slibováno, ty drahé energie z minulých let ještě o 10,5% vyrostly. No a Karel Havlíček informuje o tom, že dokonce tady v Praze u nás máme už 2,5 roku nejdražší cenu elektřiny v celé Evropské unii. Ze všech měst je v Praze nejdražší elektrická energie. Takže Praha opravdu není pro mladé, není ani pro výrobce, ani pro firmy, protože opravdu se nemůžou doplatit elektrické energie. No a další důvod, proč mladí nechtějí zůstat v České republice, tak je krize bydlení. iRozhlas o tom psal nedávno, Česko má nejdražší bydlení v Evropě, na pořízení nového bytu je v průměru potřeba 13,3 roční mzdy. Nemáme na vlastní bydlení a v Praze už přestávají mít i na nájemní, dokonce i střední třída. Takže takhle jsme to dopracovali. Ale kdo se má dobře, to se mají naši poslanci. Platy poslanců výpočet ukazuje, že by mohli dostat přidáno až 36 000 korun. Tak, dámy a pánové, kdo z vás to má? Poslanci, ty se mají dobře, ti o emigraci určitě neuvažují. Sněmovna odmítla projednat Babišův návrh na zmrazení platů politiků. My jako jediní z SPD jsme navrhovali, aby platy politiků se zmrazily, protože v dnešní době, v krizi, kdy všichni občané musí šetřit, musí přemýšlet o tom, jaké výdaje budou platit a na jaké už jim nezbyde, tak je naprosto nehorázné, aby si politici takhle zvyšovali platy. Takže Andrej Babiš navrhoval zmražení platů politiků a nebylo to puštěno ani na program schůze. Pětikoalice, respektive dneska už 4koalice, o tom nechtěla vůbec jednat. Na co peníze taky jsou? Na zbrojení, přátelé. Obrana nakoupí protitankové miny za 4 miliardy. Další zpráva z minulého týdne. Obrana uzavřela smlouvu na nákup 14 tanků Leopard A4, 2A4 za 4 miliardy. Takže to máte 4 miliardy za miny, 4 miliardy za tanky. Dohromady 8 miliard korun. Já nechci říkat, že nemáme zbrojit. Samozřejmě v dnešní době, v tom, co se děje ve světě, tak je samozřejmě potřeba myslet na armádu a také jsme se zavázali v NATO k nějakým závazkům, které máme plnit. Takže to je v pořádku. Ale pokud jsou ty peníze na armádu, musí se najít i na vnitřní bezpečnost a pro naše občany. Není možné dávat všechny peníze jenom do armády a nenajít ty peníze jinde. A já vám řeknu jeden příklad za všechny, který mě šokoval dneska ráno u snídaně, když jsem si to četl. iRozhlas.cz, dnešní zpráva. Linka psychické pomoci, cesta z krize, musí z finančních důvodů přerušit službu teďka v prosinci. Bezplatná linka psychické pomoci omezuje provoz, prosinec je přitom nejvytíženější měsíc. Neuvěřitelné. V prosinci statisticky nejvíce sebevražd, nejvíce problémů, protože se blíží konec roku, Vánoce, lidé řeší spoustu problémů, spoustu depresí, je málo slunce, hodně tmy, prostě je potřeba teďka těm lidem pomáhat. A tato linka musí z finančních důvodů, že nedostala peníze od Jurečky, respektive dneska od sociálních věcí ministerstva nedostala peníze, tak musí omezit službu. Tak to je něco neuvěřitelného. Takže když se dáte do kontrastu 8 miliard korun na miny a tanky a pak se nenajde pár set tisíc na provoz linky psychické pomoci, to je něco za mě naprosto nepochopitelného. Další zpráva, která mě fakt šokovala, skoro jsem spadnul ze židle, pan Stanjura oznámil, že finance na povodně od Evropské unie, ty, které slibovali, že budou hned, takže se objeví nejdříve na konci příštího roku 2025 a možná až v roce 2026. Česko ve středu odeslalo žádost Evropské komise o vyplacení peněz za povodňové škody. Seznam Zprávy, najděte si to, pokud tomu nevěříte. Je to v tom článku černé na bílém. Takže Stanjura říká, že peníze na povodně budou možná až v roce 2026. Tak si představte, jestli tam můžou v tom Jeseníku a všude nechat ty škody 2 roky. Já myslím, že takhle to opravdu být nemůže. Já už k tomu jako nemám slov. No. Napište mi, co si o tom myslíte. To mě fakt jako zajímá. Špatný signál o našem vládnutí, koalici rozhádali výtky k rozpočtu. No ještě aby ne, už i koaličníci se hádají o podvodném rozpočtu, ve kterém je spousta vymyšlených hausnumer a nesmyslů od pana Stanjury. Kalousek to vyzdvihl velmi dobře. Kalousek šije do vlády a Stanjury poškodí všechny občany v České republice. Nepravdivé položky napsali vědomě.
Stanjura s Fialou zadlužují tuto zemi naprosto rekordně, je to neuvěřitelné. Oni vyhráli volby na tom, že je potřeba dělat politiku rozpočtové odpovědnosti a opak je pravdou, přátelé. Za 3 roky nasekali větší dluh než několik vlád před nimi. A to říkali, že Babiš se Schillerovou dělají špatně rozpočet. Vůbec. Za Babiše bylo dokonce několik let rozpočet přebytkový. 5. nejhorší výsledek v historii Česka. Schodek v rozpočtu za měsíc rostl o 60 miliard. To se bavíme teďka o listopadu. A Stanjura přiznal, že místo 252 miliard tohodle schodku tohoto roku 2024, takže už počítá s 282 miliardami. To znamená o 30 miliard víc, než vůbec plánoval na ten rok. Takže z toho můžete vidět, že i v tom příštím roce nejspíše lže a fabuluje. Senát schválil důchodovou reformu. Bohužel nemám z toho radost, já tomu neříkám důchodová reforma, je to prostě jenom ožebračení budoucích důchodců, odchod ve vyšším věku, méně peněz a tak dále. Každopádně alespoň něco málo se podařilo hnutí ANO z opozice prosadit a to za minutu 12 zatáhli ruční brzdu, říká expert k náročným profesím. Pamatujete si, v mnoha Čau Praho jsem o tom mluvil, jak poslanec Benda a Jakob z TOP 09, ti dva, kteří nikdy nepracovali, tak jak prosazovali, aby se vyškrtly ty náročné profese, které můžou jít do důchodu dříve, jako jsou horníci a další složité manuální profese. Ti lidé jsou často už velmi zdravotně vyčerpaní v nižším věku, než je běžné, tak tito všichni měli odcházet v tom maximálním věku. Nakonec se to po tlaku hnutí ANO, Andreje Babiše a dalších podařilo alespoň toto změnit, že to neprošlo. Odbory se nesmířily s reformou důchodů, doufají, že se k moci dostane Babiš, píšou Seznam Zprávy. Odbory doufají v hnutí ANO, že bude u vlády a že tu důchodovou reformu změní tak, aby lidem více vyhovovala, aby nebyla proti lidem a dokonce i proti dnešním mladým. To je další důvod, proč mladí zvažují, že odejdou z České republiky, protože tyhle ty reformy se týkají dnešních mladých, ne dnešních seniorů, a dopadnou na ty mladé. A mladí nejsou hloupí a uvědomují si to. Blíží se nám smutné výročí střelby na Filozofické fakultě tady v Praze, kousek za mnou, za kanceláří, kde natáčím. 21. prosince loni se to stalo. Seznam Zprávy psali, další vyšetřování střelby na fakultě uzavřeno, výsledek není pro veřejnost. Takže veřejnost ani rok potom neví, jak to bylo, jaké byly přesné motivy, jak probíhal zásah, jestli tam někdo pochybil, kdo za to případně nesl zodpovědnost. Veřejnost nic neví. Takhle funguje ministr vnitra Rakušan a celá jeho policie. Je mi z toho opravdu na zvracení, je to neuvěřitelné. Já jsem to tady před rokem prožíval, točil jsem o tom mnoho videí. Do dneška není vyšetřeno, do dneška se nezměnilo nic v české policii a na ministerstvu, aby se podobným událostem dalo zabránit. Hrozný. V zahraničí se toho dělo hodně, já se zahraničí většinou nevěnuji, ale vytáhl jsem jednu věc, která je poměrně důležitá, se u ní pozastavit. Chaos, protesty a vojáci v parlamentu. V Jižní Koreji hodiny platilo stanné právo. To jste možná zachytili v minulém týdnu ve všech médiích. Proč o tom tady mluvím? No, protože Fiala a jeho vláda tento rok vybrali právě dodavatele z Jižní Koreji jako dodavatele stavby další jaderné elektrárny. A píše o tom Blesk, politická krize v Koreji, co by problém pro Česko, je dostavba Dukovan v ohrožení. Doporučuji si přečíst článek. Jedno z kritérií, proč vláda vybrala právě jeho Korejce, bylo bezpečnostní rizika a stabilita země. Takže takhle vybírají. Konkurent byla Francie. Tak ve Francii nám také padla vláda, oni to nemají jednoduché ty výběry, ale přece jenom řekl bych, že Francie z Evropské unie je trošku bližší. No, uvidíme, jak to dopadne. Doufejme, že se hlavně začne stavět, protože tu levnou energii prostě potřebujeme. Já se bojím, že to zase tak zašmodrchají, že nebude vůbec nic. A z parlamentu z minulého týdne Glosa odvoláme Havlíčka, hrozí koalice a rozpoutá válku, v níž nemůže vyhrát. Koalice jako pomstu, jako uražené dítě chce odvolat Havlíčka z pozice místopředsedy sněmovny. Tak jo, ať to udělají. Aspoň bude mít Karel víc času na kampaň, na setkání s občany. Já se na to moc těším. Myslím si, že si to občané budou pamatovat. No a TOP 09, kvůli které to je, tak řeší problém, kam pošle Lipavského.
prý na nějakou periferii. TOP 09 v rámci Spolu prý má lídrovat kandidátku v Praze. Tady bude asi Markéta Pekarová a prý ještě jednu kandidátku někde na periferiích, kde ale topku nikdo nevolí. Tak tam chtějí poslat pana Lipavského, zvaného Lipánka. Tak jsem zvědav, jak to s ním dopadne. To je z celostátu snad radši všechno. Pojďme na Prahu. Praha teda byla minulý týden opravdu výživná. Řekl bych, že to byl takový černý týden pro Pirátskou stranu. Hřib může mít další problém, odměny vrátil až po několika měsících, informovala televize Nova. Představte si, že Hřib se nechal jmenovat do 7. funkce, je to takový sběratel funkcí, do pražské energetiky Holding. Já jsem o tom mluvil mnohokrát, takže to si možná vybavíte z mých videí, pokud je sledujete pravidelně. Vtipné na tom je, že od té doby, co ho tam jmenovali, a my nevíme přesně, kdy to bylo to někdy na jaře tohoto roku, tak mu začalo chodit na účet asi 56 000 korun čistého. No a představte si, Zdeněk Hřib si toho nevšiml. Nevšiml si, že mu chodí 56 000 měsíčně a chodilo mu to několik měsíců, někteří říkají, že až 5 měsíců, takže to by mohlo být přes 250 000 korun, přes 250 000 a Zdeněk Hřib si toho nevšiml. A když na to byl upozorněn, tak ty peníze vrátil a myslí si, že tím je všechno v pořádku. Říká, že to je chyba účetní, že on se o ty peníze neprosil. Kde vzala účetní číslo jeho soukromého účtu? Na to se ptala právě televize Nova a Hřib na to odpověděl, on si z toho ještě dělal legraci. Řekl doslova, to cituji, když vidím kolonku, tak ji prostě vyplním. Takže Zdeněk Hřib viděl kolonku na číslo účtu, nepřemýšlel u toho, k čemu asi je, tak to vyplnil a shodou okolností mu pak začalo chodit na účet 56 000 korun, kterých si nevšiml. Tak já nevím, jestli mu věříte. Express.cz popsal, jak to mohlo být doopravdy. Zdeněk Hřib a omyl z 50 000 měsíčně, vzal si hypotéku, kde bude stavět dům. Kalkulaci to neovlivnilo, říkalo. No, tak já si myslím, že to může být ten pravý důvod. A my se na to budeme ptát na zastupitelstvu, protože pokud těch 56 000, na které neměl nárok, které mu neměli chodit, využil proto, aby získal hypotéku na stavbu domu, tak to už je, přátelé, opravdu velký podvod, za který by mohl dostat i podmínku nebo možná i do vězení. Takže uvidíme, jak to vysvětlí. Neovlivní.cz píše, primátor, ať Hřib doloží, že za jeho odměny může účetní. I primátor Svoboda se zbudil a začal chtít po Hřibovi vysvětlení, které do dneška nemáme. No a i dnes psalo s renomovanými právníky minulý týden, Hřib odměnami porušil zákon, měl jednat hned, říká právník. A já bych chtěl připomenout tady kauzu z Lidových novin před zhruba 10 lety. Týká se Karla Březiny z ČSSD, možná si ho pamatujete. Březina podváděl v dopravním podniku, potvrdil soud, dostal podmínku. A bylo to právě za to, že mu neoprávněně chodily odměny z dopravního podniku v celkové výši 290 000 korun. Takže velmi podobná suma jako Zdeňkovi Hřibovi. Karel Březina za ČSSD tehdy dostal podmínku za to, že to byl podvod. Tak jsem zvědav, jak to dopadne u Hřiba, ale vzhledem k tomu, že je pirát, tak si myslím, že to dopadne tak, že potrestán vůbec nebude, i když doufejme, že spravedlnost v České republice funguje stejně jako u Karla Březiny, tak u Zdeňka Hřiba. Já jsem na to velmi zvědavý. Další průšvih pirátů v minulém týdnu. Špinavá politická hra v Praze, Pirát se rok vydával za místostarostu z TOP 09, zneužíval jeho identitu. Neuvěřitelné pankočí a není to žádný no-name pirát, je z předsednictva oblastní buňky Pirátů na Praze 10 a dokonce poradce tady na magistrátu náměstkyně Komrskové pro životní prostředí, takže jedné z nejvyšších pirátek vůbec dneska v České republice, která funguje tady na magistrátu jako radní, taký poradce pankočí se rok vydával falešnou identitou za místostarostu z TOP 09 Tomáše Peka. Prasklo to na něj, vyšetřuje to policie a teda Piráti dotlačili po týdnu pana Kočího, že musel rezignovat a omluvit se. No tak to je něco úplně nepředstavitelného. Samozřejmě všichni to zlehčují, i pan Michálek na sociálních sítích, že to byl takový kanadský žertík a podobně. No, mně to přijde opravdu jako neuvěřitelné překročení všech limitů politické kultury. No a poslední zpráva z magistrátu z minulého týdne, která šokovala asi celou Českou republiku. Šéf pražského magistrátu se odvázal, asistence dal 857 000 a služební byt v centru k tomu. Na Václavském náměstí, přátelé. No, to se stalo zase za primátorování Zdeňka Hřiba.
A ten byt na Václaváku tak schvalovala rada. V době, kdy Zdeněk Hřib byl pirátský primátor a radní pro bydlení, který to schvaloval a předkládal, tak byl Adam Zábranský. Radní pro bydlení, který to měl v gesci, který to celé zajišťoval, tak byl pirát Adam Zábranský a rada pod Zdeňkem Hřibem odsouhlasila byt na Václavském náměstí, luxusní byt, asi za 10 000 měsíčně nájem pro asistentku tady na magistrátu. Takže my se budeme ptát Zdeňka Hřiba a pana Zábranského, pirátů, co zatím bylo, ať to vysvětlí. To je naprosto nehorázné, naprosto nehorázné. Závist a lynč primátor nechá prověřit 100 000 odměny asistentky šéfa magistrátu, posvítí si i na Hřiba právě kvůli tomu bytu. A my tady v tom teda pana primátora opravdu podpoříme, protože to je něco úplně nehorázného. No, další šokující zpráva z minulého týdne, ono už není šokující, ale spíš smutná a je to v nějakém takovém neustálém flow ohledně bydlení. Vlastní bydlení v Praze, v české metropoli, je dostupnost nového bydlení nejhorší v Evropě. Další z důvodů, proč mladí odchází a hlavně z Prahy. Dejte se do kontrastu tady s tím billboardem, který visel všude po Praze před 2 lety do kampaně Pirátů na magistrát. Pražanům postavíme desítky tisíc městských bytů, sliboval Bartoš s Hřibem. No postavili 0. Praha dokonce podle pražského Patriota přišla o 504 bytů, obecních bytů za poslední 2 roky pod vládou Svobody a Hřiba. Takže ne, že je staví, ale my ještě hodně přicházíme. A na co peníze jsou naopak v Praze? Na nesmysly, přátelé. Praha koupila 429 přístřešků MHD, za 133 milionů si pořídila i zaměstnance na jejich údržbu. Takže přístřešky na MHD s reklamou za 133 milionů si koupila Praha i se zaměstnancema, neuvěřitelné. Ale abych nebyl jako černá kronika, jak mi často vyčítáte, uzavřu tuto kapitolu Prahy dobrou zprávou. Praha, stavba jeho východního úseku Pražského okruhu začne 16. prosince. Takzvaný úsek 511 mezi D1 a D10 nahoru na Černý most konečně začne 16. prosince stavba a za 2 až 3 roky by mělo být dokončeno a uleví se hlavně lidem u nás na Jižním Městě, na Spořilově, protože kamiony a veškerý tranzit se přesune přímo z dálnice na dálnici a už nebude tranzitovat přes Spořilovskou, přes jižní spojku, tak já už se na to moc těším, protože tohleto pomůže hlavně mým sousedům z Prahy 11. A tím se dostávám oslím můstkem na Prahu 11, Jižní Město. Minulý týden jsme měli zastupitelstvo a mám z toho takové trošku rozpačité pocity. O co šlo? Schvalovali jsme tisk FRR, to znamená převody peněz z letošního roku, které se nevyčerpaly do příštího roku a tam jsem byl teda v šoku. Přátelé, 150 milionů korun na investice se převádí z roku 2024 do příštího roku a jde o i takové banální věci, jako jsou opravy chodníků, výmolů, lávek, vnitrobloků, opravy drobných věcí v mateřských školkách, základních školách. Tenhle ten rok se neudělalo na Praze 11 prakticky vůbec nic. Já za to nechci linčovat starostu Sedekeho, protože je tam jenom od června. Hlavní vinu za to nese Šárka Zdeňková a její hnutí pro Prahu 11, které nebylo schopno řídit městskou část, topilo se ve vlastních hádkách a politikaření a museli být potom odvoláni. Ale řekl jsem a dal jsem nůž na krk panu starostovi Sedekemu a je to v záznamu, dával jsem to na kameru, že pokud s tím něco neudělá příští rok s odborem investic, s rozjetím investic, takže navrhnu příští rok jeho odvolání, protože nevyčerpat 150 milionů na ty věci, které nutně potřebujeme, opravy chodníků, výmolů v silnicích a tak dále, to je naprostý šlendrián a je potřeba, aby od ledna se na tom začalo pracovat. Pak jsme projednávali bod bezpečnost, o tom tady mluvím každý díl a tam mě teda, musím říct, velmi vytočil pan radní Dohnal, který má bezpečnost na starosti, který to tam zase zlehčoval. Říkal, že vlastně všechno je v pořádku, že se všechno vyřešit nedá a že není moc co řešit. No tak přátelé, je. My jsme řekli s kolegou Dohnálkem a dalšími konkrétní věci, které má ta rada začít okamžitě dělat. My to navrhujeme na bezpečnostní komisi a pokud se něco nezmění, opět jsem to říkal nahlas na mikrofon, na zastupitelstvu, my dáme návrh na odvolání Jiřího Dohnala, jestli nezačne řešit bezpečnost a budeme to chtít po starostovi Sedeke.
Pak jsme hlasovali o pokračování projektu v bazénu, venkovní bazén. Spousta z vás vždycky v létě po něm volá, aby jsme měli venkovní koupaliště, tak my jsme ho pustili do další fáze příprav. Ale zajímavé je, že Hnutí pro Prahu 11, které mělo na billboardech, že postaví venkovní koupaliště, tak pro pokračování přípravy stavby koupaliště nehlasovalo. Máte to tady černé na bílém, je to velmi zajímavé, podívejte se na to. No a poslední, co bych vypíchl, to je dobrá zpráva, ať končím vždycky tou dobrou zprávu z toho zastupitelstva, tak je obnovení Reus centra. Praha 11 vždycky byla taková výstavní skříň, co se týká Reus center. Měli jsme velké Reus centrum, které provozovala paní Ptáčková, já jsem ho mnoho let i finančně podporoval, měli to rádi pěstouni, maminky samoživitelky, celá řada lidí, kteří mají třeba hluboko do kapsy, nebo naopak ti, kteří rádi darují, aby se ty věci znovu využily. No a právě za doby starostování Šárky Zdeňkový, Hnutí pro Prahu 11, Reus centrum paní Ptáčkové skončilo, protože městská část házela takové klacky pod nohy, že už to nešlo překonat. My jsme tlačili od té doby a navrhovali celou řadu věcí, jak ho obnovit, a jsem moc rád, že se obnovilo ve větších, důstojnějších prostorách v Milíčovské škole. Už funguje, my jsme si o tom povídali na zastupitelstvu, jak to ještě dále vylepšit a dostat více k lidem. Já budu moc rád, když mi napíšete zpětnou vazbu z této Reus centra, ať už ze strany buď to dárců, anebo těch příjemců. Jsem moc rád, když mi napíšete, co se vám tam líbí, nelíbí, aby jsme to mohli zlepšovat. Tak to je z zastupitelstva, ještě bych vypíchl Ladislava Kose, bývalého senátora, bývalého člena Hnutí pro Prahu 11, který komentoval právě bývalou starostku Šárku Zdeňkovou. Většina jednání zastupitelstva byla dnes o osobních sporech a trafikách. Perlou dne je jistě jednání předsedkyně HPP 11 Šárky Zdeňkové, která do dnešního dne odmítla dovolit do kontrolního výboru kohokoliv z Hnutí pro Prahu 11, protože tam prý koalice má většinu a účast Hnutí pro Prahu 11 by byla kontraproduktivní, říká Kos. Když však dnes dostala nabídku být zvolena místo předsedkyní tohoto výboru, nabídku přijala. No ještě aby ne, protože místo předsedkyně má hodně peněz. Takže Šárka Zdeňková odmítala zvolit do kontrolního výboru kohokoliv ze svého týmu, ale když ona sama dostala nabídku na takzvanou trafiku, kterou ona kritizuje, aby byla místo předsedkyně za hodně peněz v tom kontrolním výboru, tak to přijala. A pan Kos to velmi dobře glosoval. Tady ještě ze sítí Jan Čermák informoval o tom, že u Sandry sebrali parkovací místa pro úřad, tak místo, aby se tam rozšířily parkovací místa, tak se tam lidem ještě ubrali. No to je neuvěřitelné. No a o víkendu už to takhle někdo glosoval zase na sítích, že tu značku sundal, schodil, protože ti lidé toho mají dost. Já, když jsem byl místostarosta, já jsem měl připravené řešení parkování. Já jsem to předal takhle v mašličkách Pirátům, kteří mě odvolali. Neudělali za ty roky vůbec nic. Já slibuju, že pokud se stanu starostou na Praze 11 s parkováním Sandry, vyřeším. Abych zase nebyl negativní, musím pochválit tady místostarostu pana Nováčka, pana Sedekeho, vidíte to na fotkách za mnou. Konečně začali stavět lávku přes Opatovskou mezi obchodním centrem Opatov a EUC klinikou. Tu lávku, kterou já už jsem před 4 lety připravil, udělal jsem projekt, stavební povolení, získal na to peníze, všechno jsem připravil, předal jsem to v mašličkách, pak to zase rozdrbali Piráti, odložili stavbu, tak jsem rád, že konečně pan Sedeke s panem Nováčkem se vrátili k tomu, co já jsem připravil, a teďka o víkendu se lávka postavila, dodělají se poslední věci a začne fungovat. No a Honza Dohnálek, zase bych chtěl pochválit, který reaguje pružně na vaše připomínky. Vy jste mu hlásili před pár týdny, že chybí poklop kanálu v ulici Horčičko a Kosmická, poblíž pingpongových stolů, je to tam nebezpečné, aby do toho někdo nezapadl nebo se nezranil, tak zařídil nový poklop. Takhle funguje zastupitelnutí. Ano, my fungujeme každý den pro vás, přátelé. No, chtěl bych vás pozvat ještě jako dobrovolníky nebo dárce na středeční humanitární pomoc. Na Opatově budeme 11.12. ve 14 hodin, jako každých 14 dnů na Opatově pomáhat nejchudším z našeho sídliště a z okolí. Tak kdybyste se chtěli zastavit, podívat se, jak to funguje, nebo něco darovat, pomoct nám, budu moc rád. Taky vás chci pozvat do naší skupiny Jižní město žije. Už je tam 3100 lidí a nějaký další. Každý den tam diskutujeme vaše problémy a dotazy z Jižního města. A právě třeba jako Honza Dohnálek, Tomáš Novák a další tam reagují na vaše podněty a snaží se s radnicí vyřizovat. A pokud se s náma chcete potkat osobně, tak je možnost hned zítra v úterý 10.12. ve Stodole na Hájích. Bude tam Karel Havlíček, přijede diskutovat celostátní témata. Já tam budu samozřejmě
samozřejmě pochopitelně také, takže se můžeme potkat ve Stodole na Hájích, anebo ve středu na takovém předvánočním setkání, spíše u svařáků a cukroví, něčím sladkým nebo s kafíčkem. Odpoledne v 15 hodin na Chodovské tvrzi, 11.12. v 15 až 18 hodin. To dělám primárně pro maminky s dětmi, pro ženy, které neradi chodí do hospody, nemají rádi pivo a nemají rádi ten hluk, takže na Chodovské tvrzi je taková romantická atmosféra, uděláme si tam takovou vánoční besídku uvolněnou, takže prosím doražte 11.12. mezi 15 a 18 hodinou, všichni jste zváni. Přátelé, to je za mě dneska vše. Já vám moc děkuji za pozornost, pokud jste dokoukali až do konce a moc vás prosím, sdílejte moje video všem svým známým, přátelům, kamarádům, ať se pravda o České republice v Praze šíří dál a já se těším za týden zase na viděnou.